Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je velmi známý herec a člověk, který se nebojí říkat své názory, pan Ivan Vyskočil. Pane Vyskočile, já vám přeji dobrý večer nebo dobrý podvečer a vítejte u nás poprvé ve studiu. Já všem posluchačům taky přeju dobrý večer a vám samozřejmě taky. Pane Vyskočile, my jsme se viděli před 14 dny, myslím, že to bylo v Říčovech. Zaprvé jste měl krásného pejska, svým moc líbil. A za druhý, jak se vám tam líbilo a co říkáte na toto setkání vlastenců? Já tam na to vlastenecké setkání jezdím, jakmile jsem se dozvěděl o tom, že to je, myslím, že první tam jsem nebyl, ale už od druhého toho setkání tam jezdím a líbí se mi na tom to, že zřejmě to lidi cítí, že to vlastenectví asi k něčemu je a že nějak ty český lidi, zejména teda ta naše poslední vláda, furt odsouvá stranou a chtějí z nás udělat něco jiného. A tak se mně líbí, že je tam těch lidí čím dál tím víc. Ano, že to čím dál tím víc lidí cítí, že je to potřeba prostě dělat něco pro tuhle zemi, pro tuhle republiku. A z toho se pro naše děti, pro naše vnuky. Ano, ano, ano. Co pak? Nás už se to tak moc netýká, že jo? Nebo mohli bychom se na to v klidu vykašlat, ale prostě taky jsme vychovaní, takže nám to nedá. Přesně tak. No. Proto mi taky lidi říkají kolikrát, teda zaprvé ne, abych toho nechal po těch 9 letech, ale že už máš svý roky, já říkám, a kdo by to dělal, když ne my starý? Ti mladí, jak vidíte, ty mladí, na těch Příčovech tam byli někteří mladí, oni si to jako probouzejí, ale jak vy to vidíte všeobecně, tu současnou mládež? Má vůbec ještě v sobě, pane Vyskočile, trošičku hrdosti na to, že jsou Češi? My jsme byli hrdí na to, že jsme Češi. Já to nemůžu takhle posuzovat, protože samozřejmě s těma mladejma přicházím do styku jenom zřídka kdy, ale těžko se na ně zlobit. Oni je to moc ve škole neučej. A ty školy dneska, je to legrační, podívejte se, já jsem nebyl ani v Pioníru, ani v SSM. Já taky ne. A ani jsem nepodepsal antichartu, ale dneska říkám, to socialistické školství bylo dobrý. Oni nás naučili všeobecné znalosti. Jo? A všeobecné znalosti, oni, co si nenajdou na tom telefonu, na Google, tak vlastně nevědí. A já žiju moje partnerka je o 42 let mladší než já a často teda, a má maturitu a pozor, a je velice schopná, ona pracuje obchodně prostě a tam si ji vážej, takže že kdyby jim chtěla odejít, tak ji budou prosit na kolenou. Ale takový věci se někdy zeptá na takový věci, že říkám, proboha, počkej, ale jak můžeš se na tohle ptát? To přece patří k všeobecnému vzdělání. To vám neřekli. A říkám jí, víš, to není, že to najdeš na tom Google. Ale na tom Google se nedozvíš, proč si ten Van Gogh uříst to ucho a všechny takové ty zajímavosti, ty podrobnosti, které ti pak v hlavě zůstávají a najednou o tom něco víš a najednou se na to můžeš dívat úplně jinak. To prostě to zmizelo, to oni nevědí. Občas se zeptají na takové věci, že mě zůstává rozum stát. No, já se vám nedivím, protože já mám 4 vnoučata, už jsou tady dospělí a 2 pravnoučata, ale mnohdy ty vnoučata se mě zeptají a jsou to všichni vzdělaní lidi, kteří mají minimálně maturitu, jo. Vnoučka ta starší to má vejšku. Ale oni to opravdu neučí. Pane Vyskočile, domníváte se, že to je účelové, anebo že to je neschopnosti systému? Ta nevzdělanost. Já to nevím. To nemůžu říct, ale já si myslím, jak to může vypadat, když ministři školství se měnili jak svatky na orloji, že jo? To byl každou chvilku někdo jiný a každý chtěl vymyslet něco nového a každý vymyslel kravinu, jo? No, jako jediný, kdo byl rozumnej, tak byl vlastně
pan Václav Klaus mladší, že jo, který teda opravdu z toho učitelského prostředí vylez a věděl, o čem mluví a mluvil proti té inkluzi a tak. No, já jsem chodil do školy vlastně v roce 50. let, jak jsem já začal chodit do školy, že jo. No. A dobře si pamatuju, chodili s námi do školy dva cikánský kluci, byli to normální naši kamarádi, jo, a někdo byl lump, ne, že byl hyperaktivní, ne, prostě to byl rošťák, někdo byl blbej a někdo byl chytrej a nebyli dyslektici, oni furt chtěli, aby jsme psali pravou rukou, no a nakonec nechali, když to někdo uměl jenom levou, ale prostě to je najednou vymyšlených takových věcí na ty děti, že no nevím, jestli jsou ještě děti normální taky, ale samozřejmě zase nese to ta doba. Co si myslíte, když já jsem byl malý, tak mě maminka vyhodila na ulici a to jsem bydlel na Žižkově, že jo. Na Žižkově sama jenom ulice, tam mezi dlaždičkama tráva. V poledne maminka zavolala, Ivane, oběd. No, tak já jsem, ještě chvíli, mami. No. A večer, když se setmělo, tak volala, abych šel domů, no. A my jsme si na té ulici hráli, my jsme tam prostě dělali všechny možné skopičiny, ale je to takový ten jako kolektiv těch dětí. A do dneška z toho vlastně mám taky nějaký známý a kamarády. A, já taky. No. Já taky. Dneska se záměrně ta společnost atomizuje. To znamená, že už od té dětí, oni nechávají ty děti radši na těch počítačích na to, aby seděli sami a nezdružovali se, protože když se nenaučí ty kolektivizaci nebo to tomu chování se v kolektivu jako v dětství, no tak dospělosti se to taky nenaučí. Jednak to a za druhý prostě ta doba sebou nese, no puste dneska dítě na ulici, když bydlíte někde, řekněme na příkopech, co pak si může jít na ulici hrát. No, nemůže, to nejde, máte o něj strach, ale i na tom Žižkově máte o něj strach. Samý auto, u nás v ulici stálo jedno jediný auto, jedno. A jinak tam byly takový ty káry, na kterých vozili pokryvači. Ty dvoukoláky. Ale ono je to záměrný a nádherně všem posluchačům doporučuju. O tom píše Petr Hampl. V tom Prolomení hradeb on píše o takzvané nové aristokracii, která se začíná z těch úředníků, kteří se chtějí dostat vejš a z tohohle. A oni už i ty děti jako chtějí do zvláštních škol a platějí jim ty školy. Se vymezujou. A už se jako vymezujou už vlastně od malička. A to je si myslím špatně. No to pak tu společnost rozděluje. Tady jsem čet celou tu knížku v rádiu. Prolomení hradeb je výborná. Nicméně, co říkáte na to, první zase se musím zeptat, co říkáte na naší paní ministryni obrany, která prohlásila, když tam byla zavražděná dcera filozofa Dukina bombou, tak ona řekla, že jí není líto ty smrti mladý ženský ani toho otce. A to prohlásí, prosím, ministryně České republiky. No, já když jsem to četl, tak mi stávali tadyhle vzadu vlasy hrůzou. To není ale ministryně obrany, to jste si splet. To je ministryně války. Ano. To je ministryně války, která by nás nejradši do té války zatáhla. No. To je, já se nechci dopustit vůči dámě nějakého nehezkého výroku, ale myslím si, že na Žižkově bychom oni jí označili jedním takovým hezkým zvířatem. No prostě to je ne, to je to vůbec to. Taková ženská tam, ona tam vůbec teda mezi náma nemá sedět ženská. Jo? Já si myslím, že některý profese pro ženy nejsou úplně nejlepší. Jen si vemte, teďko ty seriály, samá kriminálka a pořád jako komisařka, šéfka, samá ženská, ale víc zaprvé to ani tak není. Jo? A bohužel mám
špatnou zkušenost si rovná tedy přímo ze života, že vedla paní komisařka, která vyšetřovala smrt mýho syna, tak ty bych nesvěřil ani vyšetřování tří dní z pátý B, jo? No a taky to... To byla ano, a taky prostě to teď teprve vrchní státní zastupitelství, jak to zanedbali a tak. No a ona, paní ministrině, no, jak může vůbec něco takového říct? A pochopitelně to srovnávají s tím odsouzeným mladým chlapcem, že jo, který řekl na ten atentát, který udělali nějak někde proti muslimu. Jo, Christchurch. No, jak vám chutná vaše medicína? No a ten byl za to odsouzený. Tak si myslím, že paní Černochová by taky měla dostat pálku. Já mám taky dojem, že na něj někdo trestně oznámení dal. Ano, jenomže já mám obavy, pane Vyskočile. Já už vím, že pan Rakušan to zametl. Pomluvil. Přesně tak. A poslyšte, já jsem dneska ráno slyšel, já vždycky poslouchám, jak to vidí, jo. A ráno Josef Šlerka mluvil. No, oni tam zvou teda lidi, který, no, ten člověk by mě přesvědčil, jak se říkalo, že by vymámil i z jalový krávy týle, jak říká staré přísloví, tak ten by mě opravdu, nám to vysvětlil všem, že to vlastně řekla dobře. Že to vlastně bylo výborný. No takový žvásty, já jsem si to doposlech až do konce teda, protože jsem si říkal, bože můj, že se ten člověk nestydí. Nestydí. Úplný kraviny. A říkal jsem si, tak teda opravdu, teď s nám to vysvětlil, teď vím, jak se na ty věci mám dívat. Fuj. Pane Vyskočile, co říkáte na naši současnou vládu? Nebudu říkat, co ní říkám já, abych vás nenaváděl, ale co říkáte na to, co s námi tato vláda vyvádí? No, já jsem to říkal už, že bych se skutečně už jednou přál, aby jsme měli českou vládu pro český lidi. Tato vláda skutečně to je výborná a nejlepší vláda, kterou kdy Ukrajina měla. Ano, hezky řečeno. Opravdu. Je to tak. Podívejte se teď, co říkáte na to, že Bulhaři vymetli tyhle proamerický státníky Petkova a zrušili smlouvu na ten skapalněný plyn se Spojenými státy, protože to je pro Bulharsko nevýhodný. Udělali smlouvu s Gazpromem, všechno tom, co bylo, zrušili. No a já jsem se dneska dočetl, samozřejmě ne našeho mainstreamu, ale na těch serverech, že jim Gazprom nabídl neomezené množství plynu za cenu před ukrajinsko-ruským konfliktem. Proč by to nemohla udělat naše vláda, abychom tady v zimě nemrzli? Na to můžu říct jednu jedinou věc. Bulharská vláda má patrně rozum, což naše vláda postrádá. Naše vláda je prostě vlezdoprdelistická a musí se zavděčit Bruselu a Spojeným státům a Velké Británii. Já mám pocit, že ten Fiala vždycky si tam přijede a oni ho hladějí po hlavě a on přede jako kocour. To je báječný, ale pro český lidi nedělá nic. Tohle by měli udělat. Takhle by to měli udělat, protože ježišmarja, naši předkové přece nebyli blbí. Říkali, že blížší košil než kabát. Ano. Ještě k té Ukrajině. Já jsem z toho špatný, já bych se vám přiznal, z té války, protože já jsem proti každý válce. Já jsem svým způsobem založený pacifista. A nelíbí se mi, když umírají lidi. Ale víte, pan Klausewitz, když si říkal, že nejlepší pro Anglosasy, pro Západ, bude, a pro Germány, když se začnou vybíjet mezi sebou Slovani. A tady se mezi sebou zabíjejí a zůstá nenávist mezi Slovany. Jak na to koukáte vy, na celou tuto kalvárii? Samozřejmě, že to je smutný.
Ale já na to říkám jednu věc, kterou nám neříkají naše hlavní proudy. Jakákoliv hospodská rvačka se nevyšetřuje jenom tak, že někdo dal někomu pěstí do nosu, ale taky se vyšetřuje, co k tomu vedlo. A tady, co k tomu vedlo, to víme my dva možná a spousta lidí, kteří se nenechají ovlivnit Českou televizí a takovýma těma různýma zprávama, který snad ne, že by, oni o tom prostě nemluvějí. To jsou takové ty věci, že prostě to se neříká. Ano. Jo? Ano. To se neříká a samozřejmě by měli mluvit o celým Majdanu a jak to bylo. Kasus byli. A jak to bylo prostě celý jako pošťouchnutý a vyprovokovaný a o masakru v Oděse a o batalionu Azov a tak. Jako řekl to moc hezky Klaus, prezident, řekl, no, ono tomu Putinovi nic jiného nezbývalo. A je to smutný, ale bohužel je to nejspíš tak. Je to asi tak. Jinak, pane Vyskočile. Pardon, jinak jako samozřejmě to já nevím, jak to tam chodí a jak to tam nechodí, ale zrovna dneska tedy ten pan Šlerka hovořil, jak ty ukrajinský novináři, jak to všecko zvládá, jak je to, jak jako nás informujou správně a jak ruský novináři dostali bilten, co a jak mají psát a jak mají. No tak, oni to se dělá. Božišmarja, to zapí. Já mám pocit, že oni zapomněli, že my jsme ještě žili v socialismu mezi náma, který proti tomu, co je tady dneska, byl zlatý. Bohužel. Že my umíme si číst mezi řádky, že umíme si říct, aha, jo, tohle nám hustěji do hlavy, no tak ono to asi bude trošku jinak. Zrovna tak jako prostě se nemluví o tom, že ten rok 1968, že to nebyla jenom záležitost Sovětského svazu. Když ten Západ byl celý šťastný, že oni sem přijeli. No jistě. Protože ten Západ, kdyby tady v tom socialismu nebyli ty pitomci, který ty naše věci, které jsme tady měli dobrý, otravovali vším možným, že tenhle film se nesměl a tamhle to nesměl. Kdyby tohle neotravovali, nechali lidi jezdit, každý by se rád vrátil, tak my jsme byli pro ten Západ tak strašná konkurence, že lidi byli šťastní, že sem vpadli. Protože, helejte, já vím a vím to jaksi z dobrých pramenů, protože moji sourozenci byli na Západě, oni na Západ emigrovali a oni povídají o tom, jak po roce 90 prostě ten kapitalismus utáhnul šrouby. Jak to tam najednou je jinak. Jak takový ty věci, které jsme tady měli normálně a které oni dřív jako podporovali pro ty svoje zaměstnance, aby ty zaměstnanci byli, to všechno zmizelo. Ano. To, co práci, kterou dělali čtyři lidi, tak najednou dělá jeden, ale penzum práce je stejný. Ty padají prostě na hubu a peníze taky. No, no samozřejmě. No prostě ano, takže ano, jako, přitahuju šlo. Pozor. To pane Vyskočile, já znám jenom dva lidi z umělecké branže, vás a Frantu Ringo Čecha, kteří se nebojí a říkají pravdu taková, jaká je. Prosím vás, já taky se zeptám, čím to je? To se bojejí ti vaši kolegové, především ti mladší, o angažmá, nebo že by se nedostali do televize? Kde se to v nich bere? Protože to nejsou hloupí lidi, že kvákají ty nesmysle, který nás tady, ta česká televize a podobný šafrové a podobný lidi spou do hlavy. Proč to ti lidi dělají? Bojí se po peníze nebo proč to dělají? Já vám to vysvětlím úplně velmi jednoduše. Vy jste mě viděl v poslední době v České televizi? Neviděl. No tak vidíte. Tak toho se bojí. Bohužel herectví je závislé povolání. A to si nemůžu, spisovatel si může psát do šuplíku, malíř si může malovat,
ale herec si může hrát v pokoji, ale tak akorát sám pro sebe, že jo. A bo, jaksi ten největší příjem má ten herec, když prostě dělá něco v televizi, ať už v soukromí nebo v to. A pochopitelně tyhle lidi tam ten hlavní proud, který tedy to vede, ano, že jo, ano. A který si ty televize obsadil, no tak my se tam nedostaneme. Já kolem České televize nesmím ani projít. To si říkám samozřejmě nadneseně, ale je to tak? Je to tak, protože já jsem vás... Další věc, vy jste na tom podobně tedy jako pan Troška, který se jim taky nehodí do krámu, no tak šel do důchodu. A vy vůbec nedostáváte nabídky, vy jste byl skvělý herec, já mi jste se vždycky jako herec líbil a jsou nezapomenutelný některé role, a vůbec nic. Ale jo, občas si někde zahraju, třeba Tomáš Magnusek mě obsazuje občas, ale jako prosím vás, ono to taky vychází z toho, že prostě už jsem starý, no, tak jako taky nebudu říkat, že to je jenom, že mě někdo politicky pronásleduje. Není to pravda. Pak si vezměte, jak se potom v 90. roce, jak se změnil trend, ano. A najednou začali dělat jenom kamarádi kamarádů. Ano, ano. Najednou byli jako najednou neměli práci pro ty... Já jsem tehdy zakládal hereckou asociaci a strašně jsem bouřil proti tomu, že je tady spousta bardů hereckých, který ty odejdou a už s nima nic neudělají. A že jo, teď prostě za... Já jsem se díval s úctou na Mláďu Menšíka, s kterým jsem hrál Sováka, Zázvorkovou a tak. Do těchto osobností tady vlastně jakoby nikdo nevyrost. Protože po 90. roce najednou... Kde jste viděl Kostku? Švehlíka? Víťu Prajze, takový vynikající herce. Najednou pro ně neměli práci a všude byl jenom Polívka, Macháček, Donutil, Macháček mimochodem není žádný herec, a tak dál. A to se furt takhle točili v těch filmech. A je to tak? Jako dobrý herce jste tam neviděl, ale to nebylo jenom herci, to byli i režiséři, že jo, co? Václav Orlíček, který točil krásný filmy, takhle jednou neměl do čeho píchnout. Nevím, kdo takhle vypad. Otafuka. Neříkejme jenom to, vaše bývalá žena Ivana Andrlová, taky tak skvělá herečka, nikde není vidět. No, samozřejmě. A přeci tam ty charakterní roli pro ty starší herce jsou, existují. Když si vemte ještě před námi, ta generace těch bardů, jak jste krásně řekl, Pešek, Štěpánek, Korbelář, tak ti hráli noví, ti hráli do vysokého věku, akorát se změnili ty a hráli skvěle. Pane Vyskočile, vidíte na našem uměleckým hereckým nebi někoho, kdo by se mohl přiblížit generaci vaší a generaci předešlé? A já nevím, tak určitě jo, protože... Já to nevidím, ale... Ale jo, určitě, samozřejmě zase tady jsou, mladý jsou šikovný a vždycky říkám, třeba ten mladý Polívka se mně líbí, mladý Písařík a tak, jsou kluci šikovní. No, to je dobrý Písařík, ano. Pravdou je, že ty slečny nebo ženský, ty se mě strašně pletou. Jako, oni jsou hezký, ale jakoby, já nevím, která je která. Ženy stejný. Jo. No, nějak jo. Ano. Ale ono vidíte ty seriály, když jsem se tak trošku jako díval na ulici a Růžovou zahradu, vždycky jsme tak sledovali, ono je to teda trošičku tak jako... Že já to nikdy neviděl. No, a my jsme se tomu vždycky smáli s mým synem. A protože někdy prostě jsme říkali, podívej se, co on jí řekl, no jak jsem z toho úplně hotovej, a dali jsme si srandu z toho. Ale faktem je, že
taková ta zlatá adamovská, ta si s tím umí poradit. Hmm. A ty mladí v tom byli jakový docela bezradný. Jo? No, Jarka Obermajerová, no to prostě vždycky vidíte, prostě ty všecko věříte, prostě je prostě výborná. Hmm. Ale mezi náma, kde se to ty mladí mají naučit? Vždyť my jsme točili, to se točilo úplně jinak. Hmm. Televize, to jsme zkoušeli. To jsme zkoušeli, než se to začalo točit. No, myslíte si, že nějakou ulici zkoušej. Točí se na 4 kamery a když herec řekne, je, tam to bylo dost blbý. To nevadí, jedem, že jo. No. A to je, to prostě jako, no, samozřejmě jsou to jiný, je to jiný kousky, než jsou třeba hříšní lidé města Pražského, že jo, to je. To je prostě odvedená práce, opravdu poctivá, profesionální. Tady se jsou každý večer, tam musí ta ulice být, takže se to jede trošku jak fabrika, ale něco se z té profese ztratilo. No třeba postsynchrony. Já když už někdy koukám na nějaký ten film současný, tak já mu mnohdy nerozumím, protože ta podkreslující hudba přerušuje ty monology, protože se to točí na ostro a vy jste dělali postsynchrony přeci, tam se to přece regulovalo. My jsme dělali postsynchrony, ale i jsme dělali jako zvuk normálně, ale bohužel musím taky říct, že často svým kolegům nerozumím. Že? Ale nejenom, já jsem hluchý, starý pes, ale já sedím vedle tý svý mladý a říkám jí, prosím tě, co ona říkala? A ona říkala, já nevím, já ji nerozumím. No. bohužel je to často, mohl bych jmenovat kolegy, kterým teda není rozumět ani na filmu, což je teda blbý, ale je to tak, že jako bych řekl, že často zvukaři jsou špatní. Ano. Co říkáte na to, že když se jakákoliv televize, ať veřejnoprávní nebo nějaká soukromá, když se mít vyšší sledovanost, tak dává starý socialistický filmy, který vždycky mají mnohem větší sledovanost než to, co se točí teď. Pane Vyskočile, čím to asi je? Tak, teď tak, se tady v konobě usmívám. Je, tak jako taky jsem viděl český, nový český filmy, ale musím říct, že teda já vám nevím. Helejte, to si vemte třeba pane režisér Hřebej, z toho mimochodem taky padají pěkný pitomosti. No, to mi povídejte. No a musím teda říct, že se až jako chová tak, že si říkám, to je umělec. To je jako, chová se sprostě. Ano. Vůči staršímu člověku, no to, co si dovolí říct o panu prezidentovi, ať si můžu myslet cokoliv, ale no, tak jeho první film byl pěkný, že jo, to byly ty Pelíšky. Pak se mě líbilo i jako musíme si pomáhat, ale pak mezi náma točil samý pitomosti, to jsou takový ty Medvídek a no to je tak plitký, to je tak jako já na to mám ubohý. Speciální slovo, posluchači mi to prominou, já tomu říkám srágory. No, to jsou a takový ty komedie laciný, no já nevím, když si vzpomenu, jak jsem se bavil na takovým to, co uměl Oldřich Lipský, Slaměný klobouk a prostě tyhle ty věci. Asi možná taky berme to tak, že to je naše stařecká nostalgie, ale já vidím tady hezký filmy, nebo který se mně líbí, že jsou jako český film a je to hezký. Mohl bych jmenovat. Tuhle jsem se díval na film Teroristka a musím říct, že jsem se docela smál, ale jako, že jsem se bavil, že jako, taky hezky zahraný, že jo, paní Janžurová, ten Martin Hoffman, prostě dělali to pěkně a mělo to nějaký takový jako šmrnc a zápletku a jakýsi happy end, jo. Říkám, mám rád takový filmy, ale řeknu vám, že málo kdy prostě jako rád chodím, strašně rád chodím do kina, vždycky s mladou,
Říkám, a co to tam je? A to je český. Hmm. Tak já asi nepůjdu. A musím říct, že já český film poznám, ani už ty herce neznám. A jde to v televize a říkám, to je nějaký český, viď? To je nějaký český, protože on tomu chybí střih, švih, takový ten drive, který mají. Zkrátka ty, dobrá řemeslná práce. Dobrá řemeslná práce. Já jsem nedávno viděl k nějakému tomu výročí zemření nebo úmrtí Belmonda, se na to vzpomínali, tak tam hovořil Belmondo s Delonem. Jo. Já nevím, jestli jste to viděl, ale můžu vám říct, já nemám mluvím francouzsky, takže jsem to čet jenom, jak se to překládalo. A mě vám bylo u těchto těch dvou chlapů strašně dobře u srdce. Protože oni mluvili tak, že jim člověk věřil. Otázka. U mě ještě dneska, když vy jste hrával za mladá nebo normálně, tak jste hráli, vaše generace a vy osobně, jste hráli tak, že jsem té roli věřil. To znamená, já jsem tam neviděl herce Ivana Vyskočila. Já jsem tam viděl postavu, kterou jste stvárňoval, protože jste tomu uměl dát toho ducha. Dneska mi to připadá, a nejsem odborník, ale dneska mi to připadá, že oni úplně viditelně hrají tu roli a věrohodní nevypadají, nejsou. Čím to je? Já nevím, to já nemůžu posoudit. To já bych zase jako takhle přísnej na ty svoje kolegy nebyl. Ale faktem je, že ten Belmondo to byl úžasný člověk. Úžasný člověk. A Delon taky, Delon teda mimochodem taky nádherně mluví o současné Francii. Ano, že jo? Ano. A já jsem točil film, ve kterém hrál Malkovič, ve kterém hrál Depardieu. A protože teda tu francouzštinu trošičku umím, tak jako jsem s Malkovičem teda anglicky. A já vám musím říct, že to jsou bezvadní lidi. Já jsem točil, syna jsem točil Anně Žeradotový. Takže jsme opravdu jako teda spolu dělali. Pak v Sarajevském atentátu jsem hrál, tam byl Christopher Plummer. Ano, znám. A Maximilian Schell. Ne. A Florinda Balkanová, jo, no, tak ta s náma moc nebrala, ale Christopher Plummer, s tím jsme se pravidelně scházeli na snídani a napřed přišel jako takový, jako byl, jako si nás držel a za chvilku s náma seděl a klepal ty cigarety. No, musím říct, že víte, ty herci se navzájem čuchají a když vědějí, že jako něco taky o tom, že to umíte taky, jo. Tak najednou vám mají úplně jiný vztah. A chovej se obyčejnsky a prostě. Pak tam přijde nějaká fiflena, která točí první film a ta prostě teda to je hvězda, pak už o ní nikdy neslyšíte. Ale to jsou hvězdné maníry. No a ten Belmondo je úžasný, ten nebo byl úžasný. A já jsem viděl ten jeho krásný film, jak o něm mluví ten jeho syn. Ano, mám taky ano. Tu knihu. A teda jeho vlastně asi poslední film Starý muž a pes. No tak já vím, že jsem, jak říká Čepek, sentimentální jak stará kurva. Ale já jsem to plakal. Já jsem to plakal jak želva. No já jsem to viděl taky, to byl pěkný film. Krásný film. Jo. A jak je tam, ale ten Belmondo furt není, absolutně není sentimentální, furt je tam prostě, ale je to osobnost. Víte, to je zajímavý, jak ten Belmondo samozřejmě, tak Delon, i když, nebo Gaben, i když to byli staří pánové, tak oni byli pořád chlapi. A. Oni nebyli takový senilní dětkové, oni byli pořád chlapi. Ale vezměte si, to musel být v nich. To je právě to, o čem jsme mluvili před chvilkou. Oni pro ty naše starší herce jakoby neměli role. No. Ale vezměte si, pořád hrajou prostě tyhle ty Kane a ten nádherný Černoch, ten
poděbaný Nicholson, další Nicholson, že Friedman. Než si, ano, Friedman, než si pro nás přijde, to jsou takový role, který jim dávají, nebo lepší už to nebude, že jo. A Ježíš Maria, teď oni by to tady u nás ty lidi taky uměli. Teď ten Peťa Kostka je tak vynikající herec. A vynikající člověk ještě ke všemu. Prostě já jsem si tak rád v jeho společnosti, protože on byl samá sranda vždycky. A přitom vynikající herec. Vynikající herec. A vynikající, já jsem s panem Kostkou nemluvil, ale měli jsme Soňa někdy focená s Terezou. Že s tou jsem dělal rozhovory do novin ještě. Takže ta byla taky velice příjemná. Pane Vyskočile, pojďme zase zpátky k tomu, co se děje. Prosím vás, už si vaše mladá přítelkyně plete svetry na zimu? Ne, my už normálně scháníme kožichy a tak, no. To jsou takový pitomosti. Já se nechci dopustit urážky v nacti, takže to řeknu, pan Paroubek, oni, který mimochodem má moc hezký články poslední dobou, ano, má. Tak oni řekl, to je politické motovidlo. Hezky, a to je úplně přesný výraz. Žež ta paní, ty by měli zacpat pusu, dát jí takhle přes pásku, přes hubu. Protože já už jsem o ní psal jednou, že když slyším jí mluvit, tak mám pocit, že jí každou chvilku začne s tlami šlehat plamen. Protože to je taková nenávist a zloba. A ona nám bude radit, jakože si máme dva svetry. Posilující třetí dávku, třetí svetr. Se vším. Ať se podívají teda na ty Bulhary, ať se podívají na toho Orbána a ať začnou dělat Rakušení. A ať začnou dělat něco pro český lidi a neplácají takový hovadiny, jako že si máme vzít na zimu dva svetry. Ježišmarja, teď já se scházím já jsem taky členem klubu 2019, což jsou teda zemědělci, že jo. A teď ministr zemědělství je bývalý bankéř. No co to je prostě? No, ten tomu vůbec nerozumí, ten vůbec neví, o čem mluví. Jo. A když já poslouchám pana Jandejska, když poslouchám Honzu Velebu, prostě, co oni a co nám tady hrozí. Jo. To si lidi neuvědomují. To si lidi vůbec neuvědomují. A ono to tak pomalu jako začíná. Já jsem tuhle šel do krámu, povídal mi, dneska nemáte grilovaný kuřata, ona mi povídá, kuřata nejsou. A on o tom před třema nedělema vzal on za Veleba, že nebudou kuřata ani. No. A ono to tak pomalu dojde. Já jediný, z čeho já mám strach, a já z toho mám strach, protože až opravdu dojde na to, že teda ty lidi půjdou do ulic a že prostě už ten vztek jako vybublá. Ono to pak hrozí takovou až jako občanskou válkou a to pak padá vinej nevinej, že jo. No ano, právě se toho nechtěl dožít. Češi mají, já se toho obávám taky, protože Češi mají takovou už od středověku tradici, že ti, kteří už nemohou vydržet s nimi, no taky vyházejí z okna. Ano, jen aby vyhodili ty pravý. No právě, aby vyhodili ty pravý. Nemáte strach, taky to řeknu, v současné době čtu každý den na Seznam zprávách, že já musím číst všechno, abych věděl, kdo je v obraze, jak ten COVID nás zase začíná sužovat, že už tady máme 2500 nemocných a já nevím, co ještě. Nemyslíte si, že na podzim a v zimě až ten vztek, že lidi to nebudou moc uplatit, tak, že nás zavřou pod drakonickýma pokutama doma v nějakém lockdownu kvůli covidu, který si vymyslej. Ale toho se taky obávám, že jo, protože nasadí nějaký výjimečný stav a kdo vyleze na ulici, tak prostě bude. Jako to byl za okupace zastřelen bez varování. No, to samozřejmě toho se taky bojím, ale hlejte, já jsem
Já vám jenom řeknu, že já jsem, že jako dítě, jsme nás očkovali, díky tomu jsme neměli obranu, díky tomu jsme neměli tuberkulózu a tyhle ty věci a tak dál. A tak jsem s tímhle pocitem šel na to očkování. Dostal jsem ty injekce dvě, na třetí už bych nešel. Já od té doby, já, který furt jsem běhal a lítal, jakoby se nemůžu dodechnout pořád. A já si myslím, že to mám potom očkovat. Já jsem o tom taky přesvědčený, já teda očkovaný nejsem, protože já se kamarádím a mám tady to často paní doktorku Soňu Pekovou. Jo, a já lituju, že jsem tam šel. Paní Peková, a ještě navíc jsem tady měl dvakrát nebo třikrát patoložku, paní doktorku Moniku Vaxmunskou, a ona viděla v kapce živá kapka krve, to znamená, že to nebyla žádná ta, tak viděla, co v tom očkovaném člověku v té krvi je za svinstvo. Takže já jsem se, celá rodina, jsme se odmítli očkovat. Navíc jsme prodělali ten nejhorší covid, který byl, to bylo v tom roce 20, ta delta, nebo jak se to jmenovalo. No a potom jsme si nechali za půl roku potom změřit imunitu. A mě tam v tom, ty certifikované laboratoři tam mi napsali, vy ji můžete rozdávat, protože minimální počet těch bodů nějakých podle toho je 50 a já jich mám třeba 1000. No tak zaplať pán. Tak na co bych se šel dotočkovat? Já jsem taky šel, já jsem to taky měl, měl jsem strašně slaboučký, pak jsem si šel na ty protilátky, že prý tomu žádný nemám, tak jsem tak jako, jsem o tom nic moc nevěděl a nic moc jsem o tom nebádal. Ukolo očkování jako každý jiný, no dneska, když si to všecko čtu, já, že já blbec jsem tam chodil. No, no teďka chtěli zase čtvrtou, pátou. Já bych, jo, no, ano, a desátou a tak. No, ano. Jestli pak, vy jste říkal, že bydlíte taky na venkově, jako my, tak jestli pak máte přípravy na zimu, až nebudeme mít čím topit, protože my tady máme plynový topení, ale nevěříme tomu, že budeme, a zapodat to ani mít nebudeme. No, takže už máme na zimu nadělaný dříví, už máme objednaný dříví, teďka nám záleží přivezu na příští rok. Já jsem byl vždycky jsem byl jaksi, už jaksi od malička, že vždycky člověk má mít rezervu. Tak už když jsme stavěli ten barák, tak tam mám dva komíny, takže mám kamna. A pořádný, prostě pěkný kamna. A musím říct, že když, že jo, tak je to krásný, prostě když tam člověk vidí ty čertíky, jak samé ty plaminky, tak je to nádherný, spíš kvůli tomuhle jsem to původně, no a dneska jsem rád, že tam mám. No. Taky mám jinak topení na plyn. No, jistě to máme všichni, že jo, no, ale kdy to uplatíme nám teďka, no, to samý elektrika, já nám teďka zvedli o 200% zálohy. O 200%. S tím ale, že jsem se dozvěděl od pana, myslím, že to je pan Vladimír Ivo Noveský, to je energetik přes elektriku, myslím, takže se dá očekávat, že ta cena půjde ještě aspoň o 100% výš. To znamená, že většina lidí z té nižší a střední třídy to nebude mít uplatit. Pane Vyskočile, co to vlastně ty lidi potom budou dělat? No, to právě to je to, o čeho se obávám, o čem jsem mluvil před chvilkou, ale ono nám nic jiného nezbyde, než prostě do těch ulicí. Vít, ano. No. Ale to je... To je takový jako, já tomu nerozumím tomu, že se někdo dostane prostě do té vlády, vejš a dělá jenom všecko pro to, aby tuhle zemi zničil. Ty lety tam byly dosazený. Dobro. Ale já jsem jasný, že byly dosazený, no ale já tomu rozumím, no to je zase jde jenom o prachy, že jo. A o to, víte, že musím plnit. No, příkazy, no. Já jsem před časem jsem řekl, a řekl jsem to z legrace, to, že ho bylo tady Greta Thunbergová, tyhle ty, a Green Deal a tohle zelená, prostě zelená. A já jsem řekl, já mám takový dojem, že nám ten Green Deal vymysleli Američani. Oni si řekli, no oni v té Evropě jsou docela takový šikovní, umějí docela všechno udělat, tak jim vymyslíme něco, aby ty
továrny všechny zrušili, aby si, že tam budou dělat samou ekologii a my jim to pak všechno prodáme. No, a víte, ono za 3/4 roku došlo na mý slova, který jsem říkal z legrace. Víte, to je přece všecko proti, to je proti zdravýmu rozumu. Rozumu, ano, no. Proti zdravýmu rozumu, přesně tak. My jsme se před vysíláním bavili o tom, že... A ještě něco, ano. Ještě něco. Máme tady dneska elektřinu. Uvědomují si lidi vůbec, že Temelín se začal stavět za Husáka? Ano, neuvědomují. Oni se dostavili teda po 90. No, roce. No, jasně, dostavili se potom, ale už se měli dávno dostavět další, že jo? Ano, měli další dva bloky a Dukovany taky. No, Dukovany taky, ale teď prostě za toho socialismu se tady udělali přehrady, elektrárny, já nevím co, všecko. To tady všechno vybudovali jako naše mámy, tátové, my. Ano. A teď jako, to víte, že vlastně vyrábíme kilowatt hodinu, nebo já nevím, já jsem vůbec neodborní, že to vyrábím vlastně za 25 halířů. Ano, vím, já tady měl odborníky. No, a 25 halířů, pak to prodáme do Německa, kupujeme to draho. No Ježíš Maria, to by se každej obchodník obrátil v hrobě, no, co pak se dá, vždycky prodám, abych na to měl nějaký zisk, a ne, že prodám a pak to koupím zpátky za větší peníze, no tak tomu zježí, ale jenom blbec to může dělat. Přesně tak. A nebo někdo, kdo na to má strašný vývar. Strašný vývar, přesně tak. No ono to v podstatě vylezlo na povrch, proč pan Fiala, předseda ukrajinské vlády, ano. Tak proč říkal, že nemůžou zastropovat tak, jako to udělali Slováci a všichni tady? No, protože by poškodili minoritní vlastníky toho času, ty chudáky, ale oni jsou to většinou americký. No jasně. Tak to je jasný, že jim to zakázali. No, a my budeme furt poslouchat. Helejte, vy jste říkal, kolegové, kteří se bojí, a kolegové, a že vy se nebojíte, čeho se vám pro Boha ještě bát. Já jsem nebyl za socialismu žádný partizán, nic jako, ale člověk jako věděl, co může a co už nemůže. Jo? Jako prostě dobře, já jsem jako neříkám, že jsem prostě brojil a já nevím co všecko a podepisoval charty. To jsem nedělal, ale taky jsem věděl, že určitou hranici už nemůžu přestoupit, abych se mohl ráno na sebe podívat do zrcadla. Jo? No, mi říká můj táta od mládí. A tohle jsem vždycky jako ctil a dneska bych měl žvejkat ty kraviny, co oni tady u nás učej. A víte, kolik kolegů mě volá a říká, já napíšu do parlamentek článek a oni, Ivane, výborně jsi to napsal, já podepisuju každý tvoje slovo, ale... Já to nemůžu říct, já bych s nima nevydržel. No, to je ano. On by jednak nevydržel v tom kolektivu těch herců, který teda jako to a za druhý prostě se bojí o to svoje řemeslo, že? Protože co by šel dělat jinýho. A pak ono taky se říká, helejte, ono, je to sice jaksi do vlastních řad, ale ono se říká, co herec, to blbec. No, tak to jsem no, říká se to. No. Já jsem pracoval, jak jsem pracoval na té herecké asociaci a určitý věci jsem vysvětloval, že a říkal prostě a pak přišel kolega a začal mě něco povídat a začal jako a já mu něco vysvětloval a pak jsem si říkal, proboha, jak se ten člověk dokáže naučit knihu textu, když ten má v hlavě míchaný vajíčka. No a to je prostě trošku jiná paměť a jiná inteligence, ale někdy člověk žasnul, co z těch mých kolegů vypadlo a to nebylo v poslední době. Že? A pochopitelně, teď jako herci byli vždycky jako takový jako poslušný, že jo, si vezměte, dneska vykřikujou a často se i do mě obujou a já říkám, jo, a ty jsi podepsal antikartu? Vidíš, já ne. No. A přežil jste to? Přežil jsem to. A točil jste? No a takhle točil jsem a
byl jsem v té době jaksi docela populární a měl jsem o co přijít, když to neudělá. A přesto jsem to neudělal, protože prostě už ne... Protože by se nemohl podívat na sebe do zrcadla, přesně ale, tak, ano. Ale pravdou je taky, že nás před těmhle chránil ten Karel Richter, což byl komunista, ale taky to byl statečný fáb. Yeah. No, ale hejte, Josef Větrovec jako byl vynikající herec, spoustu svých kolegů, který prostě byli, někde si pouštěli hubu na špacír, vytah z Malérů, no a po 90. roce se od něj všichni otáhli. A to samý ze Švorcovou. A to samý ze Švorcovou a to samý s Moskalikem Tondou a tak. No, víte, to jsou svinstvo, to bylo nic takové věci, které jsou prostě nablití. Je to tak. Moje maminka to vždycky říkala. Při každém převratu, co vyplave? Bahno. Při každém, no, šáhni do té louže a co vyplave jako první? Bahno. A přesně ona to věděla, o čem mluví, protože ona se vrátila z koncentráku později, než už všichni mysleli, že je mrtvá, že už nepřijde. No, a jak se vrátila, tak prostě takový ty domovnice, který za celou dobu by se s ní ani nebavili, protože musela chodit s tou žlutou hvězdou, že jo. Některý dokonce udali, a že nechodí z ní a tak dál. Tak ty byli, pojďte se podívat na tu Němku, jak tam dáždí ty ulice. A moje maminka řekla, to já bych v životě ne... Pojďte si taky na ní hodit kámen. A maminka říká, to já bych ale nikdy neudělal. Přestože byla v koncentráku. Ale to by ona nikdy neudělala. To jsou věci prostě, které mě taky naučila ta moje maminka. Víte, ono se tomu říká správně českým člověkem, že jsou lidi, kteří mají kinderstube. Asi tak. A jsou lidi, kteří já tomu říkám hrdinové po 12. Hrdinové, když už se to může. No, tak to jsou největší hrdinové. Když už se to může, tak to jsem hrdina. No. Pojďme zpátky k tomu, co jsem vy jste sám viděl, já jsem to taky čet. 3.9. tady je proti téhle vládě demonstrace na Václavském náměstí, ale už se ozvaly miliony chvílek, že prý musí udělat, obsadit to náměstí dřív, aby tyhle ty nácky, to je v uvozovkách, protože to je směšný, aby se tam nedostali. Co říkáte na těch milion chvílek a na tyhle ty lidi, kteří z toho mají jenom kšeft? No, z milionu chvílek se mi chce akorát tak zvracet, protože milion chvílek tady dělali a křičeli jako ohrožení demokracie. Já prostě nejsem žádný advokát pana Babiše. Jo. Já taky vím, že některé věci teda on neudělal zrovna nejlíp. Ale udělal dobře a sám si zavařil tím. Ale prostě tady nebyla cenzura. Za něj tady nebyla žádná cenzura, nebyly tady věci. A to žvali tady proti demokracii a za oba ohrožená demokracie. No. A že teď nechodí a nekřičí ohrožená demokracie, když najednou zjistili cenzuru a najednou zjistili, kolik peněz prostě se vráží tadyhle do Ukrajinců a pro český lidi nic. A já nevím co. No proč teda najednou nejsou tak jako aktivní. Aby bránili tu demokracii. Takže v tom teda vidíte, že... Ale máte pravdu, pane Vyskočile, protože já taky nejsem příznivec Babiše, ale za něj jsem nebyl vyslýchán tím Národní centrálou proti organizovanému zločinu. Nebyl jsem obviněn, já jsem obviněn. Mě hrozí 6 měsíců až 3 roky vězení. Jenom za to, že jsem tady udělal pořad o Katyni, pravda o Katyni, z dostupných materiálů a informací. Za Babiše mě nikdo, policajti žádní mě k výslechu nehojili. Dneska už jsem byl u čtyřech výslechů různých policejních oddělení. Jo. Takže to začalo, až teprve se dostal do ministra vnitra ten, co má to cizí jméno. Myslíte? Rakušan. No jo, ten maci. No ne, tomu pánovi já nevěřím ani dobrý den teda.
a ten by hlavně měl jít pryč, teda potom po tom průseru, co tam mají. To žádný jiný a nikdy v žádný jiný zemi by asi nevydržel. Přesně tak, nejenom dozimetr, ale s tím mlejnkem. No ne, ale všecko prostě. Oni na něj něco mají, držejí ho pod krkem a on dělá přesně to, co musí, no a tak ho tam se snaží udržet, ale jak říkáte, v normální zemi by teda ten člověk už byl dávno pryč. Dávno pryč, no to prostě není možný. A tadyhle kydali nesmysly o střetu zájmů toho Babiše a tohle není střet není zájmů. Přesně, ne, mě nejvíc vám mě štve, mě to štvalo už, když jsem byl na základní škole, že se vždycky měří dvojí metr. Ano. Někdo něco mohl a druhý za to dostal prostě ťavku. Ale tady je to teda už ten dvojí metr tak strašný a tak viditelný, že už se to nedá vydržet opravdu. Je to tak, protože to, co se děje dneska, tak to nemá s demokracií opravdu nic společného. Podívejte se na to, jenom i ten Babiš dal opozici, tedy SPD, dal jim, že to byla jediná slušná opozice, že demoblok ten to nebyl, dal jim místo předsedu sněmovny, protože tak dopadli ve volbách, dal jim předsedy výborů různých a takhle. A co tyhle ty? Ne, paní Pekarová řekne, že opozice by měla být ticha, ticho stát v koutě a šoupat nohama. No tohle to řekne politička. Tak politické motovidlo, no. No, jak jsme to říkali. No, jasně, no. To já jsem si pane, nemá s demokracií co dělat. Nemá, no. Já jsem si, pane, vyskočil a myslel, že hloupější v politice ženská než Parkánová nebude. Pak mě přesvědčila o tom, že jsem se mýlil paní Langšádlová. Paní Langšádlová, to je dobrý výlupek. No, to je a teď ještě přetrumfla paní Pekarová a paní Richterová, abych na ní nezapomněl. Já mám na paní Richterovou, já mám slabost. Já mám slabost. Ona se mě, ona takový ten prcek malej, no, s tou pusinkou takovou a s těma zoubkama. A ona jako ženská se mě hrozně líbí. Taková malinka. Ale jako co z ní vypadne, no ona hlavně bojuje za manželství homosexuálů. A to jsou takové ty věci, které mají odvádět pozornost od těch hlavních. Přesně tak. To je jenom prostě, aby jsme odvedli pozornost. Aby se lidi nešťourali v kauze dozimetr, tak budeme vykládat o tom, jak Babiš to špatně dělá na těch svých mítincích a že řekl o někom, že to jsou fašistické metody. No samozřejmě, že to jsou fašistické metody, protože teď, jak to dělali za Hitlera SA-mani. Kdo měl jiný názor, tak ho potkali tam na ulici, ho zmlátili, prostě rozbíjeli všechny ty, to ještě, že jo, byly nějaký ty dělnický spolky, no to všecko prostě rozehnali, zostudili, zmlátili, no teď a ty odpůrci pana Babiše jsou strašně agresivní. Když jsem minule viděl tu ženskou, jak mu křičí do očí a má, ještě dítě. Si vezme dítě na, a čeká na to, až do ní někdo strčí a ona i s tím dítětem upadne, aby z toho byl pak, veliký. Kateřina Jau. No, a to teda vám řeknu, že to byla síla a já teda nevím, jestli bych se udržel a nedal jí facku. Pane Skočer, máme 20. hodinu, půjdeme si dát 4 hodinu přestávku. Vážení přátelé, vy můžete psát SMSky dotazama na pana Vyskočila, už tady vidím nějaký jsou. Ve 8:45 budete moct i volat přímo do studia, do vysílání, na telefon 731 720 750. Jestli to známe studio, známý telefon do studia. No a my si teď dáme čtvrtodenníku písniček a s panem Vyskočilem si budeme trošičku odpočinout. Je po přestávce a já ještě jednou vítám pana Ivana Vyskočila. Ještě jednou dobrý večer, pane Vyskočile. Dobrý večer. No a protože tady je dost otázek, tak jdeme rovnou na otázky. Nejdřív jmeme ty, co jsou na SMSkách.
a můžete samozřejmě i volat. Zdravím, pane Vyskočile. Soucítím s vámi, ztráta dítěte, byť dospělého, je vždy pro rodiče nesmírně bolestivá. Proto odsuzuji výrok ministryně války. Také doufám, že pachatele v obou případech budou potrestáni, píše Karla z Havířova. Že děkuju. Děkuju a je to, myslím, no, nikdy jsem si nepředstavoval, že já budu pohřbívat svý dítě. Je to to nejhorší, co vás může potkat a radši mě o tom nevyprávějte, já bych začal tady plakat. Proto taky jsem o tom nemluvil. Tak jdeme na další SMS-ku. Dobrý večer. Dotaz na velmi milého hosta, ale teď máme telefonát, tak potom se k té SMS vrátím. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva Fidlerová s Ústí nad Labem. No, můžete hovořit. Povídejte. Můžu mluvit. Takže zdravím pana Vyskočila. Děkuju. Obdivuju ho jako herce. Teďko na jedničce dávají dopoledne velký sedlo. Tak na něj koukám. A přeju mu hlavně statečnost. Děkuju. Dobrou noc. Dobrou noc. Nemyslete si... Já se taky občas v noci budím a říkám si, Ježišmarja, tohle jsem zas napsal, kdy pak si pro mě přijdou. Ale velký sedlo bylo skvělý. Asi na to jsem se taky dívá rád. Ano. Tak co říkáte na to, jak se tam cítili při tom natáčení? No, ale cítili jsme se tak jako při každým jiným, že jo. To nebylo nic výjimečného, ale víte, to je to, o čem jsem mluvil předtím, ono se pracovalo úplně jinak. To se se mnou sešel pan Dietl a říkal, co já tomu říkám a co bych jako k té roli ještě chtěl. Yeah. A já tehdy říkal, no je to takový málo akční, co kdybych tam po té přehradě jezdil na koňovi. A on říká, no to ne, to nejde, to by se tam... Na, ano, voda, co potápět se? A on říkal, to tady nikdo neumí, protože to tady opravdu tehdy nikdo neuměl. Já jsem říkal, já to umím. Já to umím, já jsem se dostal s polskýma potápěčima do styku a tak jsem se potápěl. A on to tam vlastně víceméně napsal pro mě. To se pracovalo ještě jinak. No. Fandy, to byl skvělý. Jo. Seriály, ty nemají chybu. Tak jdeme na další dotaz. Dobrý večer, dotaz na milého hosta. Jak se vám hrálo s panem Tříckou v Záhadě Hlavolamu? Zdraví vás Vlastík ze Severní Moravy. Tak já taky samozřejmě zdravím a Honza Tříska byl vždycky bezvadný kolega. A Honza Tříska byl tak prýma kolega, že co, já jsem byl v té době ucho a on už byl jako hvězda. A pak jsme se potkali na nějakém už po dlouhý době, už teď nějak prostě, když on přijel na nějakou besedu právě o rychlých šípech a já jsem tam přišel a povídám, jako hele, jdu k němu, jako že se mu představil, on říkal, co blbneš, Ivane, já si tě pamatuju. Já jsem říkal, ježišmarja, on co, to jsme úplně překvapili, jsme se neviděli 30 let, nebo jak bylo. Vždycky to byl dobrý kolega. Takže v pohodě. No. Máme další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer, tady je Dagmar Valasko. Chtěla bych pozdravit pana Vyskočila. Dobrý večer. A jsem jeho pravidelná čtenářka. Každé, co 14 dní nebyl. A vždycky mě prostě nabíje takovou energii, si říkám, aspoň někdo, nějaký rozumný člověk. Hrozně ho ráda poslouchám a sedím tady u rádia a úplně ho prostě žeru. A když byl v ulici, tak to mělo trošku aspoň, protože jsem to sledovala, a mělo to aspoň nějakou formu. Teď ten stojí za nic, protože samé vymývání mozku, takže se už na to vůbec nedívám. Pane Vyskočile, moc vám přeju hodně zdraví. Hlavně ať to všechno dobře přežijete. Je to tragédie, ale bohužel život jde dál. Musíme my důchodci, ještě musíme aspoň pro ty naše vnoučata něco udělat. Nebo to jinak já nevím. Já už toho jsem tak nemocná, že si říkám, že už to nebudu poslouchat, ale zas musím. A
Takže hodně vás pozdravuju a mějte se hezky. Mám vás moc ráda, moc. Já vám děkuju, taky to tak nějak cítím, že ještě to nemůžeme zabalit a že ještě musíme něco dělat. A holce, opravdu nemá nic dělat, musíme žít dál. Jak to říká Linka Procházková? No. Kdo tu káru má táno, než mi staří? Ne, my jsme jenom, já nevím, já, víte co, já už vždycky říkám, už se na to vykašlu, ale zas mě to nedá. No. A zas toto, zas, ne, ne, opravdu, vrty vnoučata. Já vám něco doporučím. V zájmu svého zdraví neposlouchejte zprávy České televize. Já to nedělám už hodně dlouho. Mějte se hezky. Já jsem byla maniak televizní a víte, co já dneska poslouchám? Svobodné rádio. Včera byl u Josefa Skály, byl zase ten plukovník Kratochvíl. No já už všechny tady ty znám. Já televizu úplně jsem zabalila. Tak takový úplně posluchače potřebem. Mějte se hezky, nashledanou. Vy taky, nashledanou. Tak jdeme dál. To už jsme odpověděli, tady další. Dobrý večer vám oběma. Tak jsem o přestávce zabrousila na Seznam a hned mě praštila do očí zpráva, že separatisté z Doněcka obvinili Česko z účastí útoku v době konání tamního referenda, protože Ukrajinec byl vycvičený v Česku. Tak jednoduše nás zatahují naši zrádní vládci do války. Hezký večer, Silvie Seidlová z Ústí. Víte, pane Vyskočile, já se v podstatě ukláním před lidmi, kteří se podepíší celým jménem. Ano. Jednak to, a jaký mají velmi zdravý názory. A jako na to člověk nemusí mít žádnou vysokou školu, ale já jsem to psal teda v parlamentních listech v jedné té věci, že, jak jsem psal o té hospodské rvačce, že se vždycky taky musí vyšetřit, kdo jí vyvolal. Ale taky jsem říkal, ale rozhodně, když tu hospodskou rvačku vidím, tak jim tam nepodávám ani klacky, ani železný tyče, ani nože, ani bouchačky, to už vůbec ne, protože v tom případě jsem účastníkem té rvačky a musím dostat za to trest, případně taky musím dostat přes hubu. A my to děláme, prostě já jsem proti tomu, aby jsme my dávali na Ukrajinu zbraně. Od kdy se to tak dělá, vždycky přece bylo, že do zemí, kde je konflikt, se nesmějí dovážet zbraně. Tady to najednou neplatí. No, navíc. To je prostě strašný. Ano, strašný. Pan premiér Fiala se dokonce prsil a vytahoval, že malá Česká republika je po Spojených státech druhým nejvýznačnějším dodavatelem zbraní do Ukrajiny. Ano. Teď je to strašný, my tam dodáváme zbraně, aby umírala ještě víc lidí. Ano, to se máme čím chlubit, opravdu, no, fuj. Tak další dotaz. Vážení pánové, hezký večer vám oběma. Moc děkuji za skvělé povídání. Že tu existují ještě inteligentní a rozumní lidé, kteří vědí, o čem mluvím. Moc si vás vážím a moc vám děkuji. Mia z Moravy. To je hezký, no. Já nevím, jestli jsem inteligentní a rozumný, ale některé věci mě prostě zvedají ze židle, tak mám pocit, že k tomu musím něco říct. No. Takhle, ono se jedná, pane, vyskočilo o to, že někteří lidi, a sám jste o tom hovořil v té první části, že řeknou, já bych to podepsal, ale já se bojím. No. Jo, protože lidi, kteří to říkají takhle, tak jdou z kůží na trh. A to si nedovolí každý, to si dovolí jenom stateční lidé. No, tak hejte, já si říkám, co se mně může stát. Já si to říkám. Věku, co se mi může stát. Já to vždycky říkám, víte, když vždycky něco si koupím a někdo mě řekne, prosím tě, to nejest, to je šíleně zdravý. On říká, prosím tě, neblbni, mě už nemůže nic uškodit. No přesně tak. To mě říká žena, že nadává mi kvůli kouření. A já jsem si tu repliku pana Somra z těch básníků, jak říkal, když po tom infartu, když napravo rakety, nalevo rakety,
já můžu být teoreticky třikrát mrtvej a on na mě straší kouřením. Tak mu telefon další. Dobrý večer. Dobrý večer, Frajmanová. Zdravím vás oba do studia. A panu Vyskočilovi bych chtěla hodně poděkovat za jeho komentáře v Parlamentních listech, taky si je nikdy nenechám ujít. A chtěla jsem se ho zeptat. Včera jsem četla na Novinkách, že v Německu byla stažena kniha Mladý náčelník Vinetu. Prý je, není dostatečně korektní, psal pohádky a dostatečně to tam není. Ne, ne, oni to stáhli. Utrpení Indiánů. Oni to stáhli proto, že to je příliš rasistické. No ano, příliš rasistické tak dále. Nezdá se vám, že to je, ta společnost je nějaká nemocná? Já vám na to odpovím jednou jedinou větou a není slušná. My se z té korektnosti posereme. Protože to nic jiného nejde, to je každou chvilku mýtů a LGBT a já nevím co. A to jsou takové kraviny, které mají odvádět pozornost od důležitých věcí. Ale pozor, takový ty věci, že prostě musí být všecko genderově vyrovnaný a že prostě tady dělaj průvod Prime paráde a takovýhle pitomosti. Víte, samozřejmě, že já mám taky spoustu kamarádů, kteří jsou takzvaně na druhé straně barikády, ale zrovna jeden z nich mě volal a ten mě řekl, když jsem psal o tom Prime paráde, říkal, prosím tě, co to je za blbost? My, a teď to řeknu tak, jak to řekl on, my normální buzeranti na takovýhle kraviny nechodíme. No a to mluví za všechno. A s tou korektností a já nevím co. No kdybych vám vyprávěl, co o takovém mýtu řekla moje bývalá manželka turecká a vůbec všechny normální, no, tak, normální ženský, kteří jsou rádi, a když se líčil, já nosím krátký sukně, proto, aby se na ně chlapi dívali. Jistě. A paní Ivanka Devátá řekla, Ježišmarja, kdyby mě nějaký chlap oplácal po zadku, teď je to pro mě čest. A ještě jsem si chtěla zeptat, jestli můžu jednu otázku. Vy jste tady taky nějak pomáhal s těmi uprchlíky z Ukrajiny. A chtěla jsem si zeptat, pan Kapal to zmínil, myslím, že v úterý s panem Kolarem, že jezdí teďka slavit na Ukrajinu ten jejich den nezávislosti. Já jsem to četla přímo na Novinkách, to byla ta zpráva, že od června jsou již vyprodané všechny vlaky na Ukrajinu, protože oni tam jedou oslavovat ten den nezávislosti. A byla tam fotka, kdy tam měli plné bágly, kufry a dokonce s malými dětmi. Takže je to jako, nevím, to mi jako hlava nebere. Jako jedou do země, kde je válka oslavovat, když tam před ní před tou válkou utekli. Víte, samozřejmě, když to vypuklo, tak po každý je mě líto ženských malých dětí a zvířat. A protože to jsou ty, kteří to nejvíc odnesou a kteří za to nemůžou. Takže já jsem tam jel a skutečně jsme přivezli ženský, který nesli děti v rukou a dva psy a kočku. A bylo to až takový strašně dojemný. Ale ano, to já chápu, rozumíte, ale počase... Co se to vyvinulo teďka? Ano, to je přece absurdní. Ano, jako ano, to. Už se to, a bylo to na mainstreamu, není to žádné vymyšlené. Ano, jako, už se to vyvinulo v to. Minulý týden. A bylo tam nechte, prosím vás, mluvit, pana Vyskočila. No, už se to vyvinulo v to, že prostě... se to samozřejmě přehnalo, jako se přehání všecko u nás. A vlastně ty nejvíc chudáci, ty zůstali chudáci, ale ono se to pozor, ono se to nelíbí už ani Ukrajincům, kteří tady žili. Už těm se to nelíbí. Ano, už ty jsou proti tomu. Ano, to protože tohle nejde, podívejte se,
Já mám v cizině žijící neteř vlastně a ta poskytla, protože samozřejmě rodiče byli taky utečenci od nás, tak s tím cítila a poskytla teda ubytování Ukrajince. No ale ona už u ní Ukrajinka bydlí 4 měsíce a absolutně jí nenapadne, že by se třeba taky třeba nějakou brigádou podílela na činži toho bytečku. A nejvíc jí teda zarazilo, že si teď jede do Kyjeva udělat řidiča. Co pak naši, když emigrovali, co pak si mohli jet do Prahy jako udělat řidičák nebo vyřídit věci, kdyby je tady zavřeli. A ona říká, já jsem uprchlice, prdlaj z uprchlice. Já proto nemám slov, ale víte co, samozřejmě taky. Jakmile se něco přežene a budeme imrvére slyšet v rádiu, televizi Ukrajina, tak to samozřejmě budí odpor. Budí to. To je prostě antiproduktivní. Tak díky za zavolání, neschle. Tak, já se omluvám. No, já vím, no. Musíme dát i prostor jiným. Tak další SMS-ka tady. Svatá pravda. Kde jsou ti skvělí herci, o nichž je řeč, Kostka a spol? Kvalitní například horníčkovský humor mi tady chybí. Ve všem s vámi, pane Vyskočile, souhlasím. I vy jste byl výborný, třeba pamatuju Drsná planina nebo Pasťák. Schůzka ze Stíny. Kus dobré práce za vámi je. Tak to vnímám také. Slovenské pondělky byly výborné a tak dále. Co říkáte na zákaz Vinetu a v Německu? To už je na hlavu asi. Pěkný večer. Marian K. ze Severní Moravy. No, to, co jsem řekl za ten zákaz Vinetu a v Německu, to už jsem řekl, ale prosím vás, dítě, to jsou nesmysly. Nesmysly, prostě budou v Americe schazovat sochu Kolumba, že jo, já tomu nerozumím. Ale v jižních státech Ameriky schazují sochy z těch konfederačních generálů, třeba generála Lee. No, teď je to nesmysl. Že tady sundáváme sochu Koněva, že jo? No, to je opravdu, co jsme... Parkolář, to je hrdina. Bojovník se sochou, to je něco jako Don Quixote s větrnými mlýny. No. Přesně tak, a navíc Parkolář asi vůbec neví, a to ví skoro málo těch politiků, ten starosta řeporický, ten už vůbec ne. Tak, že třeba pan Koněv, generál Koněv, byl ostře proti vpádu vojsk Varšavské smlouvy do Československa v srpnu. Kdyby tady nepřijel Koněv, tak se nemohla vrátit moje maminka, a všichni jsme byli mrtví, když Heidrich říkal, že bude dláždit Václava k českýma lepkama. Říkal K. Frank. A K. Frank, to je prostě tak, o čem tady mluví, teď najednou pomalu se dozvíme, že nás ty Němci nezachrání. Ano, přesně tak. Ale to je, víte co, to je prostě česká vlastnost. Kdyby mi moje maminka neřekla, že taky Plzeň osvobodili Američani, no tak bych si byl myslel, že to ta rudá armáda osvobodila od Slovenska až po až. A teď zase si myslím, že když to poslouchám, že tady žádná rudá armáda nebyla, že nás ty Američani osvobodili od až po Duklu. Protože my vždycky musíme někomu lézt do prdele. Přesně tak. Buď tam, nebo tam. Místo, aby jsme byli Češi a pyšní na to, co jsme udělali my. A drželi si jaksi svoje lidi a svoji politiku a svoji basu. Je to tak. Takže ještě bych k tomu, co jste říkal, dodal, že počet padlých to je nesrovnatelný. Ale co říkal pan Kolář starší, to je ten bývalý americký vyslanec, nebo v Americe vyslanec, otec toho Ondřeje Koláře, že nás sovětská armáda nebo rudá armáda tehdy neosvobodila, ale dobila. Že oni nás dobili. Víte? Proč je teda lidi lítali? To je
To je přesně to, o čem jsem mluvil taky předtím. To jsou ty hrdinové, když už se to může. Ano. A samozřejmě já taky, mě se ta, já nejsem pro žádnou válku, ale říkám si ty důvody a říkám si a tohleto a tohle a je to samozřejmě velmi těžká situace, ale takový ty prohlášení Putin je tenhle a Putin je vrah a Putin je blázen a je to a prostě a nadávky třeba jako pronášel ten můj kolega Michal Suchánek. Říkám si, říkám, Michale člověče, já bych chtěl vidět, kdyby si tyhle věci říkal v předsíně v Kremlu. No. Tam bys asi nebyl takovej hrdina, víš, jako seš tady, když se ti opravdu nic neděje. Ano, přesně tak. A to já nemám rád, tyhle lidi, nemám rád. Já taky ne. Jdeme dál. Dobrý večer. K Slovensku a zakarpatské Ukrajině nebyla obdoba našich náhrad například Británii, ale šlo o vykoupení Slovenska, které mělo cech fašistického státu bojujícího proti Sovětskému svazu a hrozilo mu, že nebude možný jeho návrat do útvaru ČSR a Slováci musí blahořečit Husákovi, otci SNP, kde vedle množství Čechů bojovali i interbrigadisté a tak dále. SNP tlumilo fakt fašistického státu a záchraně Slovenska, píše Jirka z Pardubic, no. Ale k tomu se vyjádříme až později, já mám teď telefon a pak se k tomu vrátíme. Dobře. Tak, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím exkluzivního hosta do Svoboda radia, pana Vyskočila. Dobrý večer. A to je potvrdí slova pana Kapala, že vyzralý muž, je, to si už něco zažil, je fakt super, perfektně jeho filozofické názory na parlamentní kresle jsou exkluzivní. A chtěl jsem se zeptat jenom takovou jednoduchou otázku, který si myslí, že bývalí herci byli více vlasteneští než ti současní, jak to vidí on, tak já to, já to vnímám, to tak pozoruju, ty Rušínské, taková ta parta, Geislerovi a tak, a všemu všechno dobře v životě a jste perfektní a doufám, že ještě někdy se staví na svou radiu a perfektní. Děkuji moc za pořad. Budu poslouchat radiu. To já teďko nemůžu povídat o současných hercích, ale víte, že třeba Miloš Kopecký měl celoživotní trauma z toho, že jeho otec se rozvedl s jeho maminkou, která potom zahynula v Osvětimi, protože byla židovka. A tady se najednou projevují charaktery a statečný lidi, takže mezi těma, kteří se nerozvedli a nezradili tu manželku, byl třeba Oldřich Nový, s kterým byl můj tatínek v totálním nasazení, Ondřej Sekora a Šmeral, výborný prostě herec, na Vinohradech, samozřejmě komunista, ale to byl statečný charakter, to byli stateční lidi a takových já si vážím. Víte, já třeba mě vyčítají ti sluníčkáři, že tady u mě je současný kandidát na prezidenta za KSČM Josef Skála. Ale já ty se říkám, já jsem bojoval proti minulýmu režimu, vyhodili mě z práce, dokonce mě zavřeli a na nějaký čas, ale já si takovýho Pepika Skály vážím mnohem víc, protože nepřehlítnul kabáty jako spousta jiných, kteří v 90. roce, když už o nic nešlo, zahazovali legitimace, třeba Štětina. No. A ten byl takový prominent, že z Mladé fronty byl jedinej, kdo směl navštívit Bajkonur. Tam byl jenom ti nejprověřenější. A on je z nich teďka největší rusobíc. Ano, to jsou, já těmhle lidem, já jim říkám židobíci. Prostě, aby ukázali, jak jsou lojální k režimu, tak prostě moji maminku vyhodil z tramvaje, že jo, takovej typický. No, tak to jsou takový ty, co jsou potom největší hrdinové. Ano, přesně tak. Já si přesně tak Josefa Skály taky velice vážím, taky jsem ho podpořil v jeho prezidentské volbě, protože on ten kabát nepřevlík. A hlavně víte co? Jeho netlačej Američani ani Brusel. To je u něj naprostá jistota. Přesně tak. No, zatímco teda někdo i přísahá
přísahá věrnost České lidové armádě a pak najednou šup je úplně jinde, že jo? Karšavské smlouvy. Tak takovýhle převlíkači, tak to ne. Tento zase převlíkne, až bude potřeba. Takže k tomu slovenskému národnímu povstání, jestli se chcete vyjádřit. Slovenský národní povstání, no to samozřejmě to jako to se vynášelo, že jo, velice, ale mezi náma bylo to proto, aby se Slovensko nestalo poroženeckým státem. Ano, přesně tak. No, proto to udělali. Odnesli to chudáci a bylo to jistě velice, velice jako drsný, no. Ale přece jenom pomáhal tomu i tehdejší Sovětský svaz na letišti Tridu, kdy tam přistávali i naši letci, kteří přešli. Ale přesto, pane Vyskočile, my jsme byli jediný rádio, který jsme o Slovenském národním povstání hovořili, protože se jinak v České republice tady mainstream nikde o tom nepsalo, nikde nic jakoby nebylo. Samozřejmě dneska se nemluví o 15. březnu, ano. Nemluví se o Mnichovu, nemluví se o různých věcech, prostě jenom proto. A nakonec se ještě mluví takový pitomosti, že druhou světovou válku vyvolalo Německo a Sovětský svaz. No, to jsou blbosti, které snad, no, možná, že ty mladí o tom nic nevědí, protože někdy, jak dělal Jirka Krampol, takový ten pořad, nikdo není dokonalý, tak se ptali takových mladých, a nevím, vypadalo, jako, že má za sebou gymnázium, jako co to byl ten Mnichov. No ten Mnichov, to bylo, když se ty Angličani a Američani dohodli, jak budou postupovat proti Hitlerovi. No a to si říkáte, Ježíšo Maria, ty, jak to je možný, to je v té škole nic neučej. No a to je to, o čem jsme mluvili o těch školách, že jo. A já vám řeknu další, ještě daleko horší. Co se vás někdo volá, ne? To je SMS-ka. Co jsem se já dočetl, že se ptali prvních a druhých ročníků vysokoškolských studentů pedagogické fakulty na to, kdy a jak byl zemřel Jan Hus. A jedna ta budoucí paní učitelka řekla, teda datum věděl jenom jeden asi z těch deseti, ale ta řekla, no ten Hus, no ten byl naražený na kůl. Tak vidíte, budoucí učitel. Tak to moje turecká manželka měla lepší znalosti, ale trošku jim patlala, jo. Protože my jsme byli na Betlémském náměstí a ona se tam po čase chtěla vrátit a říkala mi, Ivanku, já chci jít tam, jak je ta mešita, co jí měl Husák, co ho opálili, že byl čarodějnice. Ale něco o těch dějinách věděla. Pletla to trošičku, jako, ale věděla. Je to krásný. Takže jdeme dál na další SMS-ku. Dobrý podvečer, pánové. Mohu poděkovat panu Vyskočilovi za roli čestného hocha Losny v seriálu Záhada hlavu hlavu. Dívali jsme se a ani nedotali. Zlaté časy našeho mládí. Zdraví Michal, 62. No a právě tam byl Honza Tříska jako Široko. Ano. To jsme všichni oblíkli krátký kalhoty, včetně Vaška Sloupa. To byl taky úžasný mezi náma. No, Vašek už tak je, napravdě boží. Ano. No a bylo to krásný, hrál tam Moučka. Oni na Moučku teďka nemůžou najít vůbec nic slušného, to byl komunista. Ale on byl přesvědčený komunista. Ale on byl dobrý herec. Jednak byl výborný herec, ale víte co? Třeba ten Josef Větrovec byl v koncentráku a tam se z něj stal komunista. Konečně slavný spisovatel, Ježišmarja, kdybych mě vždycky nevypadnul jména, náš Arnoš Lustig. No, říkal, on byl v koncentráku, říkal, ale já jsem vstoupil po válce do komunistické strany, protože v koncentráku se nejslušnějš chovali komunisti. Ano. A ty tam drželi prostě a to. A já jsem se nedávno od Standy Motla dozvěděl v pořadu, že dokonce v těchto těch koncentrácích, ne teda v Osvětě nebo vyhlazovacích, že byly no slušně řečeno bordely pro vězně a který to dostali teda za odměnu. A protože teda můj kamarád tam měl tatínka
a ten tam taky vstoupil do komunistické strany, tak komunisti řekli, že z komunistů tam nikdo nesmí chodit, že tam nebudou chodit. A dokonce, když tam někdo šel, tak ho potom vyloučili ze strany. Takže jako oni se tam opravdu chovali čestně. Samozřejmě, že a o tom jsme tady mluvili před chvilkou, a taky ta první republika je taková idealizovaná, ale tady byla spousta chudoby. Lidi bydleli ve skálách a chodili prostě na ty demonstrace, že mají hlad a že chtějí chleba a tak. A já to vím od mé bývalé tkyně, naproti boží, kdy mi vyprávěla, jak za první republiky tatínek byl vyhozený z práce, jak chodili na žaludy, aby si z toho vařili čaj. Takže co byla bída, tak mi vyprávěla. Takže jako prostě ta komunistická myšlenka byla jistě velice dobrá, než jí zase někdo zkazil. Přesně tak. No a samozřejmě pro lidi lákavá. Jak to říkal profesor Oskar Krejčí v té své knize, že se tady stal ten socialismus byrokratickým. To je to, co jsme říkali, že kdyby to ty blbci a různý prostě horlici neskazili, tak to bylo docela dobrý. Tak další telefon máme, dobrý večer. Šťastná, dobrý večer, zdravím vás, pánové, z tady z Ostravy. Já jsem se chtěla zeptat pana Vyskočila, jestli půjde na premiéru filmu Žižka, který se bude v září teď dávat, jestli myslím si, že to je možná dobrý čas, že by lidi zase pochopili, že jsme bojovníci v historii. Co vy na to říkáte, půjdete nebo ne? To je jenom tak na odlehčení se. Já vám musím říct, že já mám už lístky na předpremiéru a byly hrozně drahý. A mám lístky na předpremiéru na 7. A už se na to těším. Já jsem zvědav, jak to bude. Já osobně se domnívám, že velmi dobře byly zpracovány od Otakara Vávry ta trilogie Jan Hus, ano. Jan Žižka proti všem. No. Já to se rád dívám dost často, protože když studuju historii, tak se to příliš od té historických faktů neodchylovalo. No, já to miluju, tyhle ty historie, a vždycky jsem si přál hrát v historickém filmu a povedlo se mi to a skutečně jsem zažil, co to je, prostě vyskočit v Brnění na koně a řítit se s těma ostatníma. Taky se mi povedlo mezi tuhle útočící jízdu upadnout a to jsem se jenom jsem se otáčel, aby mě nějaký kůň kopitem nevzal do hlavy. No, dobře. Tak už tak se jo, na toho Žižku těším. Už se těším. Takže, mějte se hezky. Taky díky. Nasledanou. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Moc děkuji za dnešní povídání. Jsem úplně v úžasu, jak je pan vyskočil v obraze a na naší straně. Neznám jiného herce, který by měl koule a rovnou páteř. Řekněte mi, že je vás víc. Moc děkuju, opravdu děkuju, Vladimír ze Znojma. A to víte, že je nás víc, že nejsem sám. Podívejte se, takový Michal Guliáš taky píše a píše dobře. A to víte, že je nás víc. Franta Ringoček. Franta, no. Jsou lidi, kteří i v této branži si zachovali rovnou páteř, co mě vyskočili. Je to tak. Tak jdeme dál. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Eva z Moravy. Můžu mluvit? Ano, můžete. Dobrý večer, já vás zdravím oba dva. A jsem překvapená, že teda jste pozval pana Ivana Vyskočila, to byla moje velká láska, že v dětství, když hrál ve filmu, myslím, Létající Čestmír, učitele, že ano, je to tak? A vy jste byla v té době dítě? No. Škoda, že jste nepřišla. Tedy až jste opustila dětské plenky. A mám takový dotaz, jakoby, teda ne z politické sféry, ale z té filmové. A chtěla jsem se zeptat, protože vaše generace herců, to byla taková poslední, mně přijde generace, kdy prostě vy jste byli všichni krásní, že ať vy, pan Čenský, pan Vaculík, prostě frajeři, vedchý, a uměli jste hrát, což teda já jsem si všimla, že jste taky měli energii, že ti noví herci jakoby jsou unilí, nemají energii a tudíž to jejich hraní mně přijde jako
že je takový prostě nudný. No a řekněme si, ti mladí herci, co dneska hrají prince, tak bohužel na ně ani není moc radost pohledět. Tak jsem se chtěla zeptat, čím si vysvětlujete, že toto je? Co, to jako opravdu nemáme v České republice mladé muže, kteří by byli prostě hezcí s energií a uměli hrát? No, já si myslím, že zas tak strašně špatný to není, že jsou. No, tak to víte, ani já jsem nikdy nebyl takový krasavec jako Čenský. Záviděl jsem. Tak já bych řekla, že ano, po vás jako... Já jsem neměl takový to, abych ty holky musel holý odhánět, vždycky jsem na to musel strašně pracovat. Strašně jsem na tom pracoval. A že se mě vždycky ty holky líbily. A líbí se mě pořád. Já jsem si myslel, že mě to opustí a že budu mít klid po té 60. Nemám. A je mi 76. A klid nemám. No ale hlavně, že jako jste šťastný, máte partnerku a v pohodě všechno. Ano, ale ano. Tak já budu poslouchat, abych nezdržoval, kdyby ještě někdo chtěl volat, ale právě mě zajímalo tady ten váš názor, jestli třeba myslíte, že vybírají ty herce na základě známostí, že to třeba je jiný biznis. A budu poslouchat, ano? Ano. Člověk musí mít k tomuhle nejenom schopnost, ale taky štěstí. Víte, já mám takový dojem, že tady je určitá úzká skupina lidí, kteří se neustále točí do kola. Je to tak, no. Tak jdeme na další otázky, je tady strašně moc. Dobrý večer, pane Kapale, děkuji za pořad se skvělým hostem, panem Vyskočilem, kterému tímto děkuji za jeho osobní postoj a také za spoustu hezkých filmů, na kterých jsem jako kluk vyrůstal. Píše Miroslav z Hodonina. Takže vám další posluchač složil hold. Hezky, děkuju vám moc, ale no, víte, když to takhle říkáte, tak si jenom vzpomínám, když teda mě pan prezident předal tu medaili, tak mnoho, říkali, a za co on to dostal? No, tak jednak se naložil hereckou asociaci a spoustu věcí pro ty kolegy zařídil, a teda byl jsem jeden ze zakládajících, ne, že já sám, že já jsem prosazoval, aby dostali cenu Thálie, dneska mě sotva pozvou. No a taky mám za sebou 80 filmů, no, a televizních inscenací a žádný malý role jsem tam nikdy nedělal. Ne, já jsem vlastně vždycky rád. Tak jako a pak někdo řekne, proč zrovna on to dostal, no. Asi proto. Vy jste vždycky hrál takový uličníky, mně se to strašně líbilo, ten váš styl, takový uličnický být. No, asi mě to zůstalo do dnešních dnů. A je to dobře, protože když je člověk kluk, tak nestárne. Tak. To jsem neříkal já, to říkal Honoré Balzac. A, to je dobře. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Jirka Koní z Pardubice. Já bych chtěl pozdravit váženého hosta, jsem velice rád, že se dostal do vašeho pořadu. A chtěl bych přečíst SMS-ku, vy jste, pane Kapale, ve veškerý úctě přečet SMS-ku, co jsem zkoušel do včerejšího pořadu. Došla mi až teď. Ta Ukrajina tam dneska trošku neseděla, tak za to se omlouvám. A já jsem psal, že teda děkuji, že pan Vyskočil přišel a za ty krásné vzpomínky filmové i na Belmonda které, a další, kterého jsem měl rád jako drsňáka i jako rošťáka. A úžasný byl ve filmu dramatickém Bídníci 20. století, vlastně podle Igovy předlohy. Výborný film, doporučuji, pokud náhodou jste někdo neviděl. A vzpomenul bych ještě Lino Venturu, o kterém Gaben říkal, že byl dělníkem filmu, že vždycky byl na place o 10 minut dřív a tak dále. Byli to velikáni, aniž měli manýry hvězd těch dnešních, které často těmi skutečnými hvězdami ani nejsou. A ještě bych chtěl velice poděkovat panu Vyskočilovi za jeho role, ale také se mu klaním za ten jeho občanský postoj. Sleduju ho a opravdu děkuji. Vám děkuju a mám radost, že to taky někam dochází. Tak je to pravda, protože říkám, každý člověk, který si nechce křivit páteř, tak musí říkat pravdu a je jedno, jestli je mu 70 nebo 50 nebo 30. No ono taky, že si člověk řekne, tehdy, když se tohle to dělo a teď z toho je tohle,
A já jsem k tomu nic neřekl a byl jsem sticha, tak si nic jiného nezasloužím, že jo? Tak další otázka. Dobrý večer, pane Kapale a pane Vyskočile. Podle mého názoru to pan premiér s ministrem financí Stanjurou to mají moc dobře spočítané, když se premiér odvolává na minoritní držitele akcí. Proto stát nemůže cenami elektrické energie nic dělat. Pravý důvod je ten, že zhruba 70% zisku ze zdražené elektrické energie jde přes dividendy do státního rozpočtu plus zisk z vyššího výběru DPH. Ve státním rozpočtu se lépe krade, píše Tomáš z Vysočiny. Já bych jenom upozornil, pane Tomáši, že dividendy nejdou do nás, do státního rozpočtu. No. Jo, tam jdou pouze z daň z příjmu z těch 70%, ale dividendy to je čistý zisk po zdanění a ten jde akcionářům. A ten jde právě těm minoritním akcionářům, co mají těch 30%. No, teď tohle jde, všechny tyhle ty zisky, to jde jak těch potravinových řetězců, ano, že ano. To jde ven, ne, všechno, to jde všechno ven. Zisky Škodovky jdou ven. No, tady zůstává jenom vlastně to, co se platí za zdravotní, sociální a tak. Jo, to jsou prostě, no, já mám pocit, že jsme úplně pitomí. Často tady mám ekonoma, makroekonoma, inženýra Karla Janka, určitě jste ho viděl na demonstraci, taky vystupoval. Tak ten to má spočítané, že ty řetězce odvádějí, vyvádějí z České republiky každý rok 400 miliard korun. No, Co by, jak bychom se museli mít, kdyby to zůstávalo tady, že? No. Tak, další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat vašeho hosta, jestli se někdy setkal s hercem Maxem von Sydowem a potom bych se chtěl zeptat, jaký má názor na seriál Gottwald před rokem 89. Díky moc, to je vše. Naschle. No, s Max von Sydowem jsem se bohužel tedy nesetkal. To se mně nepovedlo, ale jinak teda musím říct, že se mně moc líbil. Vždycky. Měl jsem ho moc rád. Měl jsem ho rád jak v Pramen Pany a jak tam hraje s tou smrtí, jak hraje šachy. To je krásný film. Neznám. Já si chvilku vzpomenu, jak se to jmenovalo. No a Gottwald. No. Gottwald byl seriál, který prostě byl poplatnej době a scénář, který k němu psal pan Matějka, tak se snažil držet jaksi historických faktů, ale že to samozřejmě přikrášlil a nemohlo to být přesně. Víte, ještě to bylo docela dobrý, že se to vlastně netýkalo už 50. let. A já jsem tam hrál takovýho jeho kamaráda a později tedy jsem jaksi v té roli šel vlastně jako se Svobodovou armádou a když si mě to vyčetli a já jsem říkal, no já jsem ale hrál za prvé to, co herec dostane, tak to má hrát. Za druhý, myslím si, že možná přesně takovýhle kamarád a takovýhle čestný člověk by to asi v těch 50. letech skončil na šibenici. Kamarád, nekamarád. A za druhý, proč mě vyčítáte, že jsem hrál v takovýmhle filmu, když já jsem v dalším seriálu Antonín Zápotecký hrál gestapáka. A chodil jsem po těch místech, které z někde byla zavřená, ta moje maminka, bylo to pro mě hrozný, ale prostě herec dostane roli a má jí profesionálně odehrát. Ať hraje to, nebo to. A upozorňuji vás, že když si mě za seriál Gottwald, tak si chválili a říkali, že musím mít k tomu dobrý vztah jako k té komunistické straně. Já jsem ho tehdy neměl a říkal jsem, no počkejte, to nemůžete takhle posuzovat, herce, víte, já jsem v dalším seriálu hrál gestapáka a taky s tou stranou nemám cokoliv společného. No. Takže jdeme dál. Zdravím, pánové. Pán Vyskočil je odvážný a toho si velmi vážím. Kolik lidí v kultuře je tak statečných a se srdcem na prvém místě? Ptá se Michal z Brna. To já samozřejmě nevím a vy určitě na takový taky narazíte, buďte klidný. Ono, spousta lidí dostává rozum a myslím si, že až na nás, až polezeme z tlustých do tenkejch, tak hodně lidí ještě dostane.
jak říkal Karel Kryl, až budeme rýt držkou v zemi. A ano. A čeká nás to. Asi jo, bohužel. Bohužel. Takže další, zdravím oba skvělé pány. To je skvělé, skvělá energie dožil nás, normálních občanů. Pánové, kapale a vyskočilé, hluboce smekám. Říkáte všechno tak, jak ve skutečnosti je a co selský rozum chápe a oči vidí. Jen blázen to neví a nevidí. Pravda ale stejně vyjde najevo, až přemůže to, co umí lež. Zdraví Míra z Moravy a držím palce. To je právě to, ten selský rozum. Oni ty naši předkové a ty sedláci se taky podívali na nebe a řekli, bude bouřka, musíme spravit střechu. A oni to takhle taky tušili napřed. Já tohle tušení takovýhle nemám, ale bohužel podle toho, co se děje teď teda tady se vším všudy a bohužel s tou neschopnou naší ukrajinskou vládou, tak vidím, že taky se stavují mraky a že bude bouřka a že bychom měli holem spravit střechu. Je to tak. Ten další zajímavý. Dobrý večer. Až už i vás to zvedne a řeknete, že už je potřeba do té ulice jít, tak snad jdu i já. On je strašně důležité, kdo zavelí a také kdy. Zdravím, Petr z Dětkase. Já totiž tvrdím, že pravý čas na to vyjít do ulic bude až tehdy, až český národ nebude mít dětem co dát na talíř k večeři a až se budeme klepat zimou. Tak se ten český národ zvedne. A já budu určitě první, kdo bude říkat, jdu a jdeme do těch ulic a jdeme na ně. Já bych byl rád strašně, protože samozřejmě tam taky třetího půjdu a byl bych rád, kdyby se teda už teď zvedlo něco, aby to bylo takzvaně preventivní, aby to nemuselo dojít k tomu, že už nemáme těm dětem dát co na talíř a že se budeme klepat zimou. No pak to už to bude ošklivý. Pak to bude ošklivý, jistě. No, já jsem zvědav, kolik tam bude lidí a jak to všechno bude vypadat a kolik tam bude provokací. Bude určitě, no. Určitě. Bude, no. Takže jdeme dál. Hezký večer, pánové. Pan Vyskočil, luxusní host a perfektní chlap. Jen si ho dovolím malinko opravit. V osvěti mi byla hambinec, slušně řečeno, a to v bloku 24. Tak to, co jsem... Hned za hlavní branou, první dům vlevo. Dnes je z toho archiv. Držte se a moc děkuji, Petr z Rousinova. No, tak to vidíte. Já jsem si myslel, že to bylo jenom, že to nebylo... v těch vyhlazovacích. To je standard motor. On, když mě to říkal ten můj kamarád, a že to říkal ten jeho tatínek, tak jsem já tomu nevěřil. On říkal, prosím tě, nech toho, jsou blbosti, to není možný. No a ten standard motor to potvrdil v tom pořadu, no. A, tak vidíte, a tak... musím teda říct, že bohužel ten tatínek toho mého kamaráda říkal, že to bylo ostudný, že tam hlavně chodili Francouzi. A že od těch dob si tatínek trošku Francouzů nevážil. Tak poslední otázku tady, protože už máme po 9. hodině. Dobrý večer, děkuji za skvělého hosta. A doufám, že k vám bude chodit opakovaně. Ještě jednou moc děkuji a přeji hodně osobních i pracovních úspěchů oběma. Zdraví Lucie A. z Brna. Tak, já jsem slyšel tady samý chvály a moc mě to těší. Samozřejmě jsem normální ješitný chlap, takže mě to těší. Ale těší mě taky to, že lidi reagují na ty moje články a že to teda není hlas osamělého bžíznivého na poušti, ale že to přece jenom někam dopadá. Tak vám děkuju všem. No a samozřejmě já se s panem Vyskočilem už chtěl domluvit. Nejdřív jsem byl nemocný, já museli jsme to zrušit, pak ochořil pan Vyskočil, takže se nám to teď konečně podařilo a taky doufám, že tady není naposledy. Tak. Pozvání určitě přijde. Ano. Pokud nebudeme sedět v tjurmě. Ano, tak, ano. Tak. A nebo nás neposlou do katorgy. No. Takže vážení přátelé, pane Vyskočile, děkuji moc, že jste vážil se vstup k nám do studia. Je to vždycky lepší, když jste ve studiu, než po tom Skypeu, no. Protože to je takový bezprostřední a já to mám radši.
Takže moc děkuji, že jste vážil tu cestu a budu se moc těšit, že za nějaký čas vás tady opět přivítám. A já děkuji za pozvání a děkuji, že jste nás poslouchali. Mějte se moc krásně. A dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní vysílání s panem Ivanem Skočilem. A já jenom upozorňuji, že zítra od 19 hodin tady budu mít pana senátora Jaroslava Doubravu, který tady ale bude po Skypeu jenom. Takže s Jardou jsme se už domlouvali další cestu. Ten je odvážný. Je odvážný člověk. A jenom mě, pane Vyskočile, hrozně mrzí, že Jarda Doubrava už nebude kandidovat. Já se mu nedivím. Tak on to nedělá kvůli tomu, že je starší, nebo to, ale on má opravdu nemocnou manželku a chce se jí věnovat. Já se mu nedivím. Já nevím, jestli tam... To říkal Honza Veleba, že už by tam mezi ty, co tam jsou dneska, nešel. No, Jarda tam byl opravdu Doubrava, tam byl takový sávoják poli. Takže to bylo ze studia Beta pro dnesek vše. No a já se s vámi loučím. No a co si dáme za písničku? Něco příjemného, co říkáte. Co bychom si dali třeba Růže z Texasu? Dobrou noc.